Dobrý den, jmenuji se Jan Maceček a jsem již 7. rokem sekundistou Sedláčkova kvarteta. Zdravím, mé jméno je Tomáš Krybych a jsem už půl roku violistou tohoto kvarteta. Rádi bychom vám představili projekt, na kterém nyní Sedláčkovo kvarteto pracuje. A tím je natočení smyčcových kvartetů Rafaela Kubelíka. Rafaelu Kubelíkovi je známo, že byl světově uznávaným dirigentem. Málo kdo však ví, že byl také skvělým skladatelem. Nás samozřejmě jako kvartetisty zajímá jeho komorní tvorba a jelikož složil celkem 6 kvartetů smyčcových, tak jsme se rozhodli, že tento současný projekt bude zaměřen na 3 z nich. Realizace nahrávek těchto 3 kvartetů je světovou premiérou a vy ji můžete podpořit prostřednictvím platformy HitHit. Odkaz najdete pod videem. Připravili jsme si pro vás spoustu zajímavých cen, od kompletní diskografie přes památeční předměty až po soukromý koncert u vás doma. A pokud by vám to nestačilo, tak tady Tomáš vám složí skladbu dle vašeho přání. Samotný křest CVčka proběhne 25.3. v Rudolfínu, kam vás srdečně zveme. Děkujeme všem, kteří doposud přispěli a kteří se na projektu podílí. Synu Rafaela Kubelíka Martinu Kubelíkovi za poskytnutí notového materiálu, Kubovi Stratilkovi a Pavlu Kunčarovi za zvuk a režii a zámku města Kosmonosy, které poskytlo prostory k nahrávání.